Víte, co se říká o LGO kanálu na YouTube? Vůbec nic. A to my jsme se rozhodli společně s váma změnit. Ano, určitě jste poznali, o co jde. Takový trošku to mělý vtípek, je to trapný, já vím. Takže, co chci říct, tady to bude takový krátký vstup, abych vám poděkoval, protože právě teď je 1. apríl sice, 1. dubna, je to apríl, ne 1. apríl, 1. dubna. A není to aprílový video, právě teď mám z toho odběratelů, doufám, že mi potom nezmizejí po tomhle videu. A co chci říct, děkuju vám všem, tý stovce, to je super, já se tady podtrhávám. Mám tady takový sešit. A já se tady podtrhávám, děkuju všem, každému tomu jednotlivému odběrateli. Je to super, díky vám, právě mám chuť dělat ty další videa. Ne, není to apríl, to už jsem říkal. Díky odběratelům, to už jsem říkal, řeknu to ještě jednou, díky vám všem. Co chci říct, tadyhle to video jenom by asi mělo být takový poselství, mě se to úplně nedaří praktikovat v těch posledních videích, hlavně když nás je víc. Chtěl jsem říct, abyste se zkusili, já to zkusím chovat se líp, aby jsme prostě vytvořili tu lepší komunitu v tom DayZ. Protože o tom to je, prostě teď je to jenom hrubý deathmatch. Ale když naučíme ty lidi, že to není jenom o tom, když teda nebudu brát rusáky a Němce. Němce uvidíte v dalším dílu, proč nebrat? Ne, nic proti, určitě, je to člověk od člověka. Ale důležitý je prostě vytvořit tu lepší komunitu, protože my teďka je to na nás a my máme tu moc trošičku ty lidi utvořit, aby se to nezvrhlo jako v modu. A tady ještě koukám na stopky, protože mi tam bude potom hrát hudba, kterou tam přidám. Už vyslyšíte samozřejmě, abych to moc nekecal dlouho. Poprvé jsem to nakecal strašně dlouho, takže to překecávám znova. A co se můžete těšit? V následujících dílech, které vyjdou několik málo minut po tomhle tom kecacím videu, který vás určitě strašně nudí, protože tady ani agent Peřina, jak jsem se skromně pojmenoval, neotáčí, tak jsem s ním aspoň otačil. Vidíte i moje krásné iglu na tašce. Jak získám tuhle tu peřinu, tu peřovku, tak to zjistíte ve videu 52, myslím. To je docela zajímavý, na to se můžete těšit. A na co se ještě dál můžete těšit, můj bratr mi dal takový nápad, že bychom mohli zkusit ty odběratele, teda když to bude na českém serveru, ne na jakoby jinak mluvícím, že jo. Prostě většinou to je angličtina, jak se domluváme jinak. Takže když to bude na českým serveru, tak zkusím přijít k týpkovi, který nic nemá a dá mu prostě zbraň a třeba nějaký jídlo a pití, jako někde v Elektru samozřejmě, kde ty lidi začínají. Já vím, že to trošku nekoresponduje s tou lepší komunitou, ale řeknu mu, když mi dáš odběr, já ti dám zbraň, něco jako se Solarem, tam jste viděli, že to bylo trošičku jinak. Takže si mu tímto omlouvám, ale krom toho, že ho mord zabil, já jsem ho seknul sekerou, tak proti tobě opravdu nic nemáme. Takže na tohle se můžete těšit a já vám ještě jednou děkuju. A nezapomeňte sledovat můj kanál. Díky vám, mě baví natáčet. Tak jo, přežívejte, zažívejte, komentujte, lajkujte, šerujte a tak dále. Díky vám všem, čau.